Tohle video, stejně jako mnoho dalších, pro vás nahrávám na Malorce. My jsme tu poprvé byli v říjnu roku 2020 a tehdy se zavíraly školy a online výuka měla trvat 2 týdny a my jsme si říkali, OK, tak na ty 2 týdny někam pojedeme. A naše kamarádka Stáňa zrovna odletala na Malorku a tak jsme si řekli, hele, tak to je dobrý, ona má malý děti a my máme taky malý děti, tak se tam potkáme. No a letěli jsme na Malorku. Ze 2 týdnů bylo nakonec 6 týdnů a my jsme se na Malorce cítili okamžitě jako doma. A najednou nám všechna ta místa byla tak blízká, neuvěřitelným způsobem. A tak my jsme se sem vraceli znovu a znovu a znovu. A v březnu 2021 jsme se rozhodli, že kluky dáme do školy tady. A jednak, abychom nemuseli dělat už tu online výuku. A jednak i z důvodu, že to bylo místo, které nám bylo tak hodně blízké. No a tak jsme na Malorce i teď a trávili jsme tu 2. Vánoce. A já teď, když chodím do obchodu, tak tady pořád hrajou koledy. A já jdu do supermarketu, nakupuju v Lidlu nebo v Aldi a hrajou koledy. A nebo když mají takové ty pultíky, kde se dají zabalit dárky, jsou obchody, kde si pak sami můžete zabalit dárek a mají tam připravený ty vánoční papíry, no tak to tady pořád frčí. A je to proto, že oni na Malorce sice slaví Vánoce a nebo Santa Clause, ale jejich hlavní svátek jsou 3 králové. A jsou to 3 králové, kteří nosí dárky. To znamená, že oni tu mají všechno ještě před sebou, protože až 3 králové přinesou dětem dárky. A proto tady pořád se všechno chystá na ty Vánoce, pořád běží vánoční trhy, lidi pořád nakupují dárky a balí dárky a chystají pohoštění na 3 krále. A tak já tady mám tak hezkým způsobem prodloužené to, dá se říct, předvánoční období, přestože už je po Vánocích. A i tohle byl důvod, proč jsem se rozhodla, že prodloužím naše vánoční slevy, které měly končit na konci roku a my jsme je v duchu malorského systému protáhli a ty slevy platí do 7. ledna. Tak pokud chcete využít možnosti ušetřit na některém z mých online kurzů, které máme v nabídce, pojďte se podívat na můj web denisapalečková.cz, kde vše najdete.